Vítá vás Trixie u mého prvního videa, první informačky. Takže chci vám říct jednu důležitou informaci a to, že chci natáčet. Vím, že spíš natáčí kluci, ale myslím, že to nebude snad na škodu, že budu natáčet já. Tak, prostě natáčet, protože mě to baví a doufám, že vás to bude bavit taky se na to dívat. Baví mě to prostě hrát hry, takže snad vás to bude taky bavit. Takže k mému jménu. Trixie, vím, že si asi říkáte, že je to klučičí jméno, ale klučičí jméno to podle mě není, protože to by to musel být Trix. Je to takový spíš obojetný jméno, protože je i ten Trixie a ta Trixie, podle mě teda. Takže, doufám, že mi hned dáte dislike, protože já nebudu vědět proč. Vím, že třeba mám prostě špatný takový divný hlas, o tom vím, jo. Takže mi to hnedka nemusíte psát do komentů. A doufám, že teda nedáte hnedka dislike a když dáte, tak prosím napište proč. Tak jo, dál, co budu natáčet? Budu určitě natáčet The Sims 3. The Sims 2 možná, to se ještě uvidí, možná je to blbost natáčet The Sims 2, když budu natáčet The Sims 3. No, to se ještě uvidí. Potom asi budu natáčet Minecraft multiplayer. Single player nevím, to možná, nebo asi ne. Potom určitě LOLko. Hraju to pár dní, takže si to první pořádně naučím. A potom to až budu natáčet, takže to nebude hnedka. A třeba různý takový ty hry, jako třeba Spore, nebo takový ty menší hry. To taky určitě budu natáčet. Nebudu to sice nějaký hodně sérií, ale asi budu. Tak jo, dál multiplayer budu natáčet Minecraft s mým vlastním bratrem, který se jmenuje FlexGaming.cz. Dávám to určitě do popisku videa jeho kanál. Myslím, že ještě zatím nic nenatočil, ale určitě v tom bude dobrý. Takže se na něj určitě koukněte a posvíte sami. Takže to je asi všechno. Jo, a v popisku videa určitě bude teda stránka na Facebook a Skype. Takže děkuji za shlídnutí, doufám, že se vám to líbilo, dejte případně like nebo odběr, takže děkuju, ahoj.